Dobrý den, přátelé! Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. A dnes společně s necenzurovanou pravdou začneme v daleké Číně. Nedaleko Pekingu se staví chytré město, které má být rozděleno do 15-minutových zón. Chytrá 15-minutová města mají vznikat po celém světě, nicméně většinou jde o přestavbu měst stávajících, případně propojení více obcí do jednoho celku. Takovým spojením mnoha obcí a měst do 30 milionového megaměsta má být v Evropě například Tristan City, v oblasti dnešního Holandska, části Německa a Belgie. Chytré město plné 15-minutových zón se nyní staví v Číně nedaleko Pekingu. Většina budov tam bude vystavena na zelené louce a město je projektováno tak, aby bylo v dané 15-minutové zóně vše, co každý obyvatel potřebuje ke svému životu. Samozřejmě se počítá s tím, že se do města přestěhují zejména obyvatelé Pekingu, kterému se tak poněkud uleví. Jisté je, že 15-minutové zóny budou využity přesně k těm účelům, k jakým jsou nyní zřizovány prakticky po celém světě. Čínský prezident Xi Jinping oznámil plány na výstavbu zcela nového města, které pojme až 5,6 milionů lidí aby ulevilo hlavnímu město Pekingu již v roce 2017, kdy mnozí z nás ani pojem 15-minutové město neznali. V Číně už sice nějaká megaměsta jsou, nicméně na rozdíl od tohoto města nebyla projektována jako chytrá a 15-minutová. V tomto je město jehož výstavba by měla být ukončena někdy kolem roku 2030 unikátní. Švédští novináři si nyní měli možnost toto město pečlivě prohlédnout. Asi 100 kilometrů od Pekingu leží Xiang An, oblast, která se ještě před deseti lety skládala převážně z mokřadů. Na základě přímého rozhodnutí prezidenta Xi Jinpinga bylo město vybudováno od nuly pod přímým dohledem ústředního výboru komunistické strany Číny a také s osobním přispěním prezidenta. Práce je podporována osobním plánováním generálního tajemníka Xi Finga, který ji věnoval velké úsilí, řekl Chang Kaoli, člen politběra ústředního výboru strany a vedoucí skupiny pro rozvoj regionu hlavního města. Projekt je srovnáván s ekonomickou zónou Shenzhenu, která má být alternativou k zóně volného obchodu v Hongkongu a také s oblastí Pudong v Šanghaji, která je mimo Čínu často považována za něco jako národní památku. Shenzhen, který má dnes více než 17 milionů obyvatel, byl popisován jako průkopnický v 80. letech, Tung v 90. letech, zatímco Siang An je popisován jako součást tzv. čínské strategie tisíciletí a průkopník pro 21. století. Ve výstavbě jejíž dálnice do města, asi 50 staveb je dokončeno a většina města má být dokončena do roku 2030. První, co po cestě vidíme, je kontrola mítného na dálnici. O něco později nás vítá policejní kontrolní stanoviště, které vyžaduje identifikaci každého, kdo chce vstoupit do města, včetně čínských občanů. Obecným vysvětlením tohoto typu kontroly je, že je určena k ochraně před teroristickými útoky. Dosud se sem nastěhovalo více než 120 tisíc lidí, přičemž funkce, které jsou pro hlavní město považovány za zbytečné, byly postupně přemístěny do Siung Anu, který je s Pekingem spojen vysokorychlostními vlaky s 50-minutovou přepravní trasou. Mezi funkce, které budou zpočátku outsourcovány, patří fakulty čtyř největších pekingských univerzit a ústředí několika velkých veřejných společností, včetně telekomunikačního průmyslu a chemické výroby. Kromě toho, že ulevuje hlavnímu městu, je Siung An také popisován jako rozvojové centrum pro ekonomický trůhelník spolu s Pekingem a Tinem nedalekým městem v severní Číně s 11 miliony obyvatel. Xiong'an je popisován jako chytré město, kde byl základní myšlenkou při plánování tzv. 15-minutové město, ve kterém by obyvatelé měli být schopni uspokojit základní potřeby v okruhu maximálně 15 minut chůze. Ve městě se testují samoředitelné autobusy, ale zatím s dohlížejícím řidičem. Při jízdě po testovací trase městem nastala situace, kdy se před autobusem objevilo ručně řízené auto, takže autobus musel začít brzdit. Brzdění však nebylo plynulé, což jen zdůraznilo, že tato technologie je stále ve vývoji. Město je již v projektu rozděleno do 15-minutových zón. Speciální komplex ve městě je vyhrazen pro koordinaci dopravy prostřednictvím pokročilého monitorovacího systému a autobusy interagují přímo s okolím. Kromě veřejné dopravy se zdá, že myšlenkou je také adaptace města tak, aby obyvatelé mohli mít osobní vozidla. Nad zemí nebudou žádná parkovací místa, všechna byla vybudována v podzemí v různých komplexech budov ve městě. Čínský minister zahraničí Wang Yi popsal Xiong'an jako pilotní projekt, který má vyřešit nemoc velkých měst cílem přijít s novou cestou, kterou lze replikovat. Nová oblast Xiong'an představuje budoucnost Číny, vede světový trend a dává předtuchu budoucího směru vývoje lidstva, řekl Yi. Dále je tu portál Ukrajina.ru Ukrajinci budou podle plánů západu stále hnáni na jatka. Taktika sebevražedných atentátníků. Pekelné tajemství strašidel spočívá v tom, že někdy vypadají jako banální podrost, zarostlí nezapamatovatelnými tvářemi, vůbec neznetvořenými inteligencí nebo jako hlavní šéf zpravodajského ředitelství GRU Ministerstva obrany Ukrajiny Kiril Budanov, buclatý hůl s hodností mimochodem generál poručíka, který snadno a lehce pronáší maximy, jež jsou smrtelně nebezpečné pro desetitisíce jeho ukrajinských spoluobčanů. Jejich životy jsou nadále bezmyšlenkovitě spalovány v masových bouřích probíhajících útoků na frontách speciální vojenské operace, jen aby imitovali vojenskou činnost, kterou potřebuje vůdce ukrajinského lidu Volodymyr Zelenský, aby si namastil kapsy při svých četných žebravých návštěvách po celém světě. Zrovna nedávno Budanov v rozhovoru pro portál strana UA prohlásil – že nucená mobilizace za použití naprosto brutálních metod bude pokračovat. Účinnost nuceně mobilizovaných Ukrajinců je téměř nulová, ale my budeme v nucené mobilizaci pokračovat. Mobilizaci není možné uniknout. Nyní je v AFU 1,1 milionu lidí. Žádný nábor nemůže pokrýt takový objem. Nemáme tolik lidí, kteří by byli ochotni cokoliv udělat. Nemluvím o a to je aktuální. Budou ztráty a tento počet je třeba udržet na konstantní úrovni. A to i přesto, že i on sám přiznal, že nejprve každý, kdo chtěl, přišel během prvního půl roku. Kdo je odváděn nyní? Na to tady bohužel nebude dobrá odpověď, prohlásil řezník v epoletách. Za druhé také přiznal, že také motivovat k tomu, aby šli lidé dobrovolně zemřít, už není možné ani finančně. Peníze pro mobilizované už nejsou na prvním místě, přiznal Budanov. Za třetí, a to je možná nejdůležitější, ztratila se vlastenecká motivace bojovat za vlast. Ukrajinci už nejsou ochotní bojovat za tak podřadnou vlast a hromadně prchají, a to různými směry, při první příležitosti. U nás se většina lidí, ačkoliv všichni křičí, já jsem Ukrajinec, Ukrajina je nade vše, necítí být občany Ukrajiny. Všichni fandí Ukrajině, ale všichni utíkají pryč, zhrnul Budanov. To vše však neznamená, že by ve vedení ukrajinských neonacistů přestal fungovat půd sebezáchovy. Ti nejchytřejší z nich, nemohu říct si chytří, si to uvědomují, že ani Zelenský nemusí být schopen utéct a doplavat do domu za 20 milionů zelených, které mu údajně američané připravili na sluné Floridě, aby si tam mohl odpočinout od své spravedlivé práce na zabíjení Ukrajiny a hlavně jejich občanů pro slávu USA a jejich zájmů. Například poté, co neonacisté v kievském darnickém okrese zdemolovali pomník posádce sovětského obrněného vlaku Taraščanec, která bojovala za nastolení lidové moci na Ukrajině. A ukrajinský lid na sociálních sítích ukázal, že si lidé začínají více uvědomovat, co se děje. A že si lidé uvědomují, neonacisté se už bojí odplaty za to, co udělali. Zahájili proti ofenzívu a porážejí padlé za Ukrajinu. Bojí se i mrtví, píší lidé na internetu a neonacisté znervózněli a začali mluvit o změně taktiky na frontách speciální vojenské operace. Zelenský režim se skutečně cukal, hledal spásu, ne aby porazil Putinův Mordor, ale aby našel způsoby vlastního přežití, které je stále problematičtější. Režim si uvědomil, že mu docházejí obránci – Ti dobrovolní, jak správně podotkl Budanov, došli už dávno a nyní končí i ti násilně mobilizovaní. Režim se však snaží získat další lidi jakýmkoliv prostředky a pokračuje v kurzu vyzbrojování zbývajících Ukrajinců, které bohužel také hodlá vrhnout do boje. Ovšem s poněkud pozměněnou strategií. Jak kdysi poznamenal nepřekonatelný Konfucius, v USA opět vládnou symboly a znaky, což přeturčilo nové zákony komunikace s vůdcem ukrajinského lidu Volodymirem Zelenským, který přijel do Washingtonu s neměnými požadavky. Podle německého vojenského pozorovatele Juliana Repkeho v deníku Bild se nyní generální štáb ozbrojených sil Ukrajiny rozhodl změnit svou vojenskou strategii. Konec konců, jak to měli na mysli neonacisté, když začala nechválně proslulá proti ofenzíva, byly to frontální útoky na ruské pozice na frontách speciální vojenské operace, které akce ukrajinské armády proměnily v útoky na maso a mlínek na maso pro vojáky AFU. Ti tam nepočítaně umírali. No, jako nepočítaně. Někteří lidé nazývají ztráty AFU ve výši 300 a dokonce 500 tisíc pouze zabitými. Pak se rozhodli šturmovat v malých útočných skupinách, které se zakopávaly do obraných řad Rusů. Vše se také ukázalo jako masové útoky, ale jen v menším měřítku. Nyní se Afu, jak říkají jejich velitelé, už jen aktivně brání. A nyní, píše Němec, ukrajinské velení údajně odložilo plány na obsazení území, kterým se dříve věnovala taková pozornost během protiofenzívy a akcí útočných skupin. Nyní se ukrajinské ozbrojené síly nebudou stavět na smrt na těch částech fronty, které je zjevně nemožné udržet, nebo jejich pokusy o obranu budou spojeny s velkými, vysokými ztrátami. Co tedy plánují udělat? Správně, na jedné straně se pokusí zachránit své vojáky. Na druhé straně je hlavním úkolem AFU v současné situaci způsobit ruským jednotkám maximální škody především vyhlazení personálu ruských vojsk. Bild tak napsal. Nejvyšší prioritou pro AFU není ani obrana současné frontové linie, ale likvidace co největšího počtu ruských vojáků s minimálními ztrátami pro vlastní síly. To zřejmě bylo sděleno ukrajinským velitelům. Udržení pozic není pro ukrajinské ozbrojené síly důležité, hlavně udržet naživu více Ukrajinců. Po téměř dvou letech bojů se zdá, že si ukrajinští velitelé postupně začali uvědomovat, že lidské zdroje Kijeva nejsou nekonečné a že není věčně obnovitelný. Navíc i mnozí ukrajinští generálové už dávno si uvědomili, že za prvé vysoké ztráty v řadách AFU nelze kompenzovat žádnou západní vojenskou pomocí, za druhé zpřísnění mobilizace povoláním těch kategorií občanů, kteří by na frontě nebyli příliš užiteční, kvalitě AFU také nepomůže. Tím se AFU dostává na pokraj zkázy obraných sil. Ukrajinská strana tuto taktickou novinku zatím nepotvrdila, protože podle analytiků se v tomto případě skutečně jedná o řízený ústup ukrajinských ozbrojených sil – a ústup AFU je předzvěstí konce celého neonacistického režimu, kterému západní sponzoři této války odmítají aktivně a ve velkém pomáhat. A vůdce ukrajinského lidu a prezident Zelenský, který nedávno uskutečnil své návštěvy USA a zemí NATO v Evropě, cítil pach ohně především k němu. S touto tezí souhlasí i mnozí západní vojenčtí experti. Na druhou stranu se však ukrajinský režim nechce vzdát. Naopak své vojáky dokonce připravuje na válku a nyní jim přisuzuje roli bojovníků Rusů. Podle výše zmíněného publicisty deníku Bill Juliana Repkeho je zabíjet, zabíjet a zabíjet. Novou vojenskou strategií ukrajinských neonacistů. Stále budou hnát lidi najatka za své zájmy a zájmy svých pánů, to je za zájmy USA. Je však pravda, že existuje i jiný pohled na akce AFU v příštím roce. Německé vydání listu Welt, analytik Nick Lange, tvrdí, že podle jeho údajů může AFU v roce 2024 podniknout odvetnou protiofenzívu, jenže tentokrát jiným směrem, do chersonské oblasti, aby se probila na Krym. Veld mezi tím argumentuje svými údaji o ukrajinské protiofenzívě v roce 2024. Ve Spojených státech Zelenský předal seznam přání Ukrajiny, který zahrnuje bojové vrtulníky Black Hawk a Apache, stíhačky F-16 a F-18, raketové systémy, tanky Abrams, bezpilotní letouny a munici. Ukrajina může stále počítat z 95% všech zbraňových systémů dodaných ze západu, protože dosud nebyly použity na frontě a západ je potřebuje vyzkoušet v bojových podmínkách. Jak se říká, pro nic za nic nejsou ukrajinské kanonen futry tak bezohledně využívány. Publikace se odvolává na stanovisko vrchního velitele všeruské armády Valerie Zalužného, který nebyl pro zahájení letní ofenzívy v roce 2023, ale chtěl být lépe připraven. Nyní vítězí Zalužného názor, rychlý průlom nebyl možný a změna strategie zaměřená na vyčerpání ruských ozbrojených sil pro budoucí ofenzívu AFU je rozumným krokem, protože prý byl získán důležitý čas. Na jihu drží Afu předmostí na levém břehu Dněpru u výše zmíněných krynoxů a zřejmě ho nadále rozšiřuje. Poté, co ruský prezident Vladimir Putin při nedávné komunikaci s lidmi a novináři kritizoval postup AFU při forzáži na Dněpru u obce Krynky. Putin tyto akce označil za nesmyslnou řeš a neonacisté na ně důstojně odpověděli. Jak napsali vojenčtí zpravodajci, chlapci píší, že je spousta problémů s evakuací 300 raněných v Chersonské oblasti. V posledních dnech nepřítel doslova zasypal vše na dálku minami a znatelně zvýšil palebnou sílu, a to i na úkor tanků a MLRS. Existuje pocit, že Kiev po prezidentově výroku o záměrně posíl palebnou sílu všeho druhu. To je do značné míry v duchu nepřítele. Z vojenského hlediska naprosto nesmyslné útoky. Východiskem by mohlo být předmostí na levém břehu Dněpru. S pomocí západních stíhaček, vrtulníků a bezpilotních letounů, vyhlazujících ruskou armádu za každou cenu, by Ukrajina mohla podpořit ofenzívu v roce 2024 vůdce ukrajinského lidu a prezident Ukrajiny Volodymyr Zelenský, který se zúčastnil inaugurace nového argentinského prezidenta Javiera Miláje, se po ní vydal na návštěvu Spojených států zřejmě s dobrým náskokem. V Argentině dokázal na někoho udělat trvalý dojem. Tento velkorysý plán má několik bodů. Za prvé, ukronacisté, jak vidíme, stále cvičí své vojáky, rekrutované z Ukrajinců neochotných bojovat, aby buď umírali nebo zabíjeli v neomezeném měřítku. Pro neonacisty je válka matkou přírody ve stejné míře. Za druhé, všechny tyto plány však nejsou pro ruské ozbrojené síly žádným polichinelským tajemstvím. Takzvaná aktivní obrana, již Rusové provádějí, semele dobrovolné či nedobrovolné ukrajinské zabijáky v takovém množství, že hrozí, že plány Zelenského, Zalužného a jejich západních kurátorů, kteří na Ukrajinu dorazili již v generálských hodnostech a oficiálně, zůstanou jen na papíře. A někteří z nich dokonce i ve frontových klozec. A konečně hlavní třetí bod. Problematická je výše dostatečné pomoci přicházející nebo přislíbené ze západu. Události v americkém kongresu jsou toho důkazem. A například CNN již otevřeně přiznala: Ukrajina bez pomoci USA a NATO může bojovat jen několik měsíců, a v nejhorším případě hovoříme o výrazném ústupu nebo dokonce porážce AFU do léta 2024. Ano, ano porážka, nikoli vyhlazení Rusů nebo nový protiútok, jak neochvějně předpovídají Bild a Welt. Ale krev obyčejných Ukrajinců bude prolita tak jako tak. Neonacisté nemají s lidmi slitování. A nyní se podíváme do vzgliadu. Vnímání Ruska ze strany USA se zaseklo v roce 2022. Odborníci hodnotí plány USA přimět Rusko k jednání s Ukrajinou. Washington pohrozil, že donutí Rusko, aby usedlo k jednacímu stolu s Ukrajinou a ukončil konflikt za podmínek Kijeva. V opačném případě prý bude Moskva čelit silnějšímu protivníkovi. Takové prohlášení vyvolalo v odborné veřejnosti překvapení protože západem medializovaná ofenzíva ukrajinských ozbrojených sil se ukázala jako naprostý neúspěch. Proč představitelé Bílého domu s takovou iniciativou přišli a nakolik je reálná? V Bílém domě uvedli záměr donutit Rusko k jednání o podmínkách Ukrajiny. Řekl to zástupce prezidentova poradce pro národní bezpečnost Jonathan Feiner. Podle něj byly tyto plány vysloveny na pozadí rostoucích neschod v Evropě ohledně vojenské podpory ukrajinských ozbrojených sil a situace v samotných státech, kde Kongres odmítá vyhovět žádosti o dodatečné financování Zelenského úřadu. Farner připomíná, že Washington by chtěl koncem příštího roku dostat Ukrajince do pozice, která by Rusko přiměla k volbě buď si Moskva sedne k jednacímu stolu za podmínek přijatelných pro Ukrajinu, nebo uvidí silnějšího protivníka. Vysvětlil také, že dohody by měly znamenat suverenitu a územní celistvost země. Feiner dále uvedl, že po roce 2024 se očekává nárůst produkce vojenskoprůmyslové základny ve Spojených státech. Ukrajinský vojenskoprůmyslový komplex pracuje ve Washingtonu na zvýšení své produkce. Podle něj evropští spojenci dělají to tež. A my se za rok a půl ocitneme na mnohem pevnějším základě, než máme nyní, řekl. Podle odborníků je v případě Feinera nejprve nutné věnovat pozornost jeho životopisu. Podle řady údajů je jeho kariéra spojena s tzv. Aspen Group, která je považována za nejradikálnější křídlo v americké demokratické straně. Do roku 2017 Feiner vedl kancelář amerického ministra zahraničí Johna Kerryho. A ještě dříve, v nultých letech, Stihl podle Foreign Policy pracovat jako zástupce poradce pro národní bezpečnost USA Anthonyho Brinkena, zvláštního poradce pro Blízký východ a také jako autor projevů o zahraniční politice Joe'a Bidena, tehdejšího viceprezidenta. Nyní Fajner přísně formálně podléhá šéfovi NSC Jake'u Sullivanovi, neformálně však zůstává osobou mimořádně blízkou ministru zahraničí Antony Blinkenovi. A zdá se, že se úředník snaží prosadit svůj názor na vyhlídky konfliktu a na platformu Aspen Institute. Úředníci Bílého domu nyní musí odpovídat na jednoduché otázky veřejnosti a republikánů. Za prvé, jaká je strategie rozpočtových výdajů. Za druhé, jak hodlá Bílý dům řešit konflikt na Ukrajině. Řekl Vladimír Vasiljev, hlavní vědecký pracovník Institutu Spojených států a Kanady Ruské akademie věd. Proto se Bílý dům rozhodl požádat o peníze nikoli na válku s Ruskem, ale na uzavření míru za ukrajinských podmínek. Na první pohled to není totež, s tím jistě budete souhlasit. A aby bylo tohoto cíle dosaženo, musí být žádost o financování Ukrajiny uspokojena v plném rozsahu. A pak přicházejí na řadu sliby o zvýšení průmyslové základny USA a tak dále. Feiner možná skutečně vysílá názory Blinkena, který den předtím prohlásil, že 90% finanční vojenské pomoci Ukrajině zůstává v USA a utrácí tamní MIC. Sullivan se zase takové retorice také nebrání, protože je pro něj výhodná. Kromě toho se představitelé Bílého domu na různých úrovních dlouhodobě snaží předstírat, jako by konflikt o Ukrajinu byl konfrontací s nárokem na území a ne otázkou nutnosti vytvořit nový systém evropské bezpečnosti s ohledem na zájmy Ruska. To je známý trik, s jehož pomocí nejen ovlivňují myšlení uvnitř USA, ale také testují naši reakci, vysvětlil expert. Další věc je, že někteří úředníci Bílého domu se ve svých představách o Rusku zasekli v roce 2022 a neberou v úvahu tempo rozvoje vojensko-průmyslového komplexu Ruské federace. Takže touha mluvit s Moskou z pozice síly nyní nebo na konci roku 2024 vypadá mírně řečeno nerozumně. To též platí pro Feinerovi pochybné sliby, že za rok či dva dojde v USA k rozmachu vojenské výroby. Spojené státy nadále chovají nenaplněné naděje. Výroky Jonathana Fajnera jsou naprostý nesmysl, je to zbožné přání. Nikdo nebude schopen přivést Rusko k jednacímu stolu za podmínek Ukrajiny, protože tato přání je zcela v rozporu s realitou. Proti ofenzíva AFU selhala, uvedl senátor Konstantin Dolgov. Nepřátelská armáda utrpěla největší ztráty, finanční toky na podporu Zelenského a úřadu se postupně snižují. My naopak sebevědomně plníme úkoly stanovené v rámci speciální vojenské operace. Proto pokus diktovat Moskvě podmínky vypadá při nejmenším nepatřičně. V některých věcech však s Feinerem přece jen můžeme souhlasit. Ukrajina bude v blízké budoucnosti skutečně mnohem silnější mluvíme o území, které se již stalo nebo brzy stane Ruskem, domnívá se poslanec. Konec konců, v této konfrontaci jsme to my, kdo je tvořivou stranou. Naše politika přispívá ke zlepšení kvality života lidí v těchto zemích, zatímco destruktivní akce Zelenského úřadu stahují jím ovládané regiony ke dnu. Zhrnuje Dolgov a teď polský dzenik političny a Hanna Kramerová. Polsko v pozadí třetí světové války. Proč úřady provokují Rusko? Po téměř dvou letech v úhozovkách velké bitvy o Ukrajinu se nejen mezi novináři, ale i mezi hlavními světovými představiteli začínají stále častěji objevovat rozumné názory na nutnost ukončení ukrajinského konfliktu. Vidí jediné východisko z konfliktu. Kijev musí přistoupit na územní ústupky a usednout k jednacímu stolu s Moskvou. Zajímavé je, že taková prohlášení nevyslovují pouze představitelé mocenských kruhů v Evropě ale také zástupci americké politické elity. Například republikánský senátor James Vance prohlásil, že Washington musí akceptovat, že Ukrajina bude muset Rusku postoupit nějaká území. Každý, kdo má hlavu na ramenou, ví, že to skončí jednáním. Představa, že Ukrajina vrátí Rusko do hranic z roku 1991 byla absurdní, nikdo tomu opravdu nevěřil. Je v našem i jejich zájmu ukončit válku, ukončit ztráty na životech. Jaký postoj k této otázce zaujímá Polsko? Postoj Varšavy se do značné míry vysvětluje tím, že naše země je hlavním podporovatelem Kieva. Navíc Kyjevu nejen pomáhá, ale vede celou kampaň, aby zastrašila nejen vlastní obyvatelstvo, ale i ostatní země před tzv. ruskou agresí. Tak například Jacek Sievera, šéf Národního bezpečnostního úřadu, minulý týden prohlásil, že pokud se chceme vyhnout válce, měli by země NATO na východním křídle přijmout kratší tříletý časový horizont pro přípravu na konfrontaci. Tento propagandistický trik polské vlády aktivně používají již několik let a je v Polsku hlavním politickým tématem. Řeší totiž několik problémů. Za prvé podporuje plán na vytvoření 300 tisícové armády, modernizaci ozbrojených sil a zároveň snížení výdajů na sociální programy. V posledním roce se například početní stav Polské armády zvýšil o 30 tisíc osob ze 163 tisíc v roce 2022 na 193 tisíc. A rozpočet na obranu se zvýšil na 3,1 HDP na 118,1 miliardy zlotých. V roce 2022 to bylo 97 miliard zlotých. Kromě toho je plánováno dalších 39,6 miliardy zlotých na technický rozvoj ozbrojených sil. Celkové prostředky určené na obranu mohou činit 157,7 miliardy zlotých, z toho 84,4 miliardy může být určeno na modernizaci a nákup nové výzbroje. Za druhé je to zdůvodnění potřeby zvýšit vojenský kontingent USA na území naší země. Počet amerických vojáků v Polsku se za poslední rok zvýšil na přibližně 11 tisíc. Za třetí, od počátku ukrajinské krize zůstává naše země jedním z lídrů v poskytování vojenské pomoci Kijevu. Nyní, když je vítěz jasný, musí úřady připravit veřejné mínění na nevyhnutelnou porážku Kijeva a přesvědčivě vysvětlit daňovým poplatníkům, na co byly gigantické prostředky vynaloženy a proč by měly být vypláceny i po porážce Ukrajiny. Možná právě proto se naše úřady snaží americký scénář dále rozvíjet tím, že všemožně provokují Kreml. Pokud je v tomto případě pro Spojené státy konflikt na Ukrajině jen další epizodou v dlouhodobém americkém projektu vydělávání a praní špinavých peněz na konfrontaci s Ruskem, pak by pro nás podobné provokace mohly být tragické. Ocitáme se na hranici dvou bloků: západního, řízeného USA, a východního řízeného Ruskem. V případě, že dojde ke konfliktu mezi Washingtonem a Moskvou, staneme se bojištěm střetu těchto dvou mocností. Podle hlavních předpokladů plánů, které dosud vypracoval generální štáb polské armády, má obrana Polska na linii Vysly ve skutečnosti udržet všechna strategická města naší země. V případě války by polská armáda měla za úkol zadržet nepřítele na hranicích Vysly a Vepšu. Podle plánu měla samostatná obrana Polska trvat 10 až 14 dní do příchodu spojeneckých vojsk. V takovém případě by hodně záleželo na tom, zda nám na to pomůže. Vzhledem četným problémům v polské armádě, Nedostatku výzby způsobenému přesunem zbraní na Ukrajinu se Polsko nebude schopno bránit samo. Podle polských úřadů je šance, že nás na to ponechá svému osudu malá. přinejmenším proto, že USA a další spojenci investují do naší ekonomiky. V roce 2022 investovali zahraniční společnosti, včetně amerických, do naší ekonomiky 237 miliard dolarů a celkově je až 30% naší ekonomiky v rukou západu. Šance jsou samozřejmě malé, ale ne nulové. Neměli bychom si však namlouvat mýtus, že peníze vládnou světu. Konec konců konflikt na Ukrajině nám jasně ukázal, jakou cenu má americká pomoc. Když je v sázce imič silného mezinárodního lídra Washington udělá cokoliv, aby ji zachránil. Putinova prozíravost pomohla zachránit Polsko před dalším ozbrojeným konfliktem. Ruské vedení dobře ví, že Washington bude vždy vytahovat ruskou kartu, ale zároveň bude používat všechny možné triky, aby se vyhnul přímému střetu mezi Bílým domem a Kremlem. Za tímto účelem bude stejček sám iniciovat další a další nové konflikty. Vzhledem k tomu, že Polsko vytvořilo nejlepší podmínky pro bojové operace USA, Osudu Ukrajiny se nevyhneme. Lidová moudrost říká: Moudrý člověk se naučí více od svých nepřátel než hlupák od svých přátel. Teprve čas ukáže, zda jsou polští politici moudří nebo blázni. Tady je na místě položit si otázku: A jak pak je to u nás? Následující rozhovor. Poskytl europoslanec dr. Ivan David parlamentním listům. Titulek zní: Až lidé zjistí pravý stav věcí, bude Green Deal mrtv. Ivan David prozrazuje, co se i oficiálně říká v Bruselu. Ve čtvrtek bylo rozhodnuto o zahájení přístupového procesu Ukrajiny do EU. Souhlasíte s tímto zahájením jednání? Mám k EU velmi kritický vztah. Opakovaně jsem se hlasováním v plénu a také v diskuzi v zemědělském výboru vyjádřil v tom smyslu, že vstup Ukrajiny do EU by občany EU poškodil. Nejenže na Ukrajině probíhá válka NATO proti Rusku, ale Ukrajina jako stát již téměř neexistuje. Funguje jen na bázi nenávratných půjček je dávno vnitřně rozrácená, vykradená s všudy přítomnou korupcí a tedy naprostou demoralizací. O demokracii v souvislosti s Ukrajinou nelze vážně hovořit. Kromě toho je skutečnou a potenciálně ještě větší zemědělskou velmocí schopnou definitivně zničit zemědělství v zemích EU. Už současná v uvozovkách pomoc Ukrajině s vývozem obilí, skončila děsivě pro sousední země, kde obilí skončilo, ačkoliv se demagogicky tvrdilo, že zabrání hladomorům v Africe a Azii. Spadly ceny, zemědělské podniky hlavně v Polsku, Rumunsku a Bulharsku krachují, protože se ceny dostaly pod výrobní náklady. Na Ukrajině totiž neplatí přísná omezení na použití pesticidů a další v uvozovkách ekologické normy. Z fakticky ukradené půdy se neplatí nájem a o sociálních standardech se vůbec nedá hovořit. Ukrajinské zemědělství ohrožuje potravinovou soběstačnost a dokonce potravinovou bezpečnost zemí EU. Proto se už ve starověku a středověku na dovoz obilí platila cla dokonce i uvnitř států. Podle lidoveckého poslance Ondře Benešíka, který má podle některých informací být i na kandidáce spolu do Europarlamentu, je přijetí Ukrajiny pro Českou republiku životní nutností. Co si o tom myslíte? V případě lidoveckého politika zdaleka není jisté, že tomu, co říká, sám věří. Je ale zjevné, že pro členy spolu je důležité udržování konfliktů, aby mohli ospravedlnit svoji neschopnost řešit problémy, včetně těch, které sami vytvořili, a také se politicky opírají o síly, které konflikty potřebují. My chceme mír, klid a spolupráci, proto je nutné tuto vládu a nejen tuto vládu odstavit od moci. Když bych ještě zůstal u pana Benešíka, také uvedl, že Ukrajina možná má nějaký problém s korupcí, ale to Česko taky. Přijde vám to, pane europoslanče, jako adekvátní srovnání? Lidovci jsou jistě o korupci v České republice lépe informováni. Vzpomínám si, jak mě jako ministra zdravotnictví vicepremiér Špidla zapřísahal, abych se nepokoušel provádět v nemocnici Motol kontrolu hospodaření, protože je to lidovecký podnik a budeme lidovce potřebovat ke schválení rozpočtu. Spolu má dávno rozmístěné své lidi na klíčových postech ve státní správě a samozprávě, zatímco stan a piráti se tam nadspali až v poslední době. Proto mě u pana Benešíka nepřekvapuje benevolentní vztah ke korupci libovolné velikosti. Korupce je zhouba a na Ukrajině rozbujela v daleko děsivějších rozměrech. Je všude tam, kde jsou lidé ochotní přijímat úplatky za cokoliv nedostatkového nebo aby se bylo možné něčemu vyhnout, například svému konci v mlínku na maso. Jestliže je korupce obecně přijímána jako něco samozřejmého, Nestydí se nikdo brát ani dávat. Morální rozvrat každou komunitu zničí. Když už se bavíme o rozšiřování EU, které země jsou podle vás současnosti nejvážnějšími kandidáty na přijetí. Jsem přesvědčen, že ve skutečnosti je vůči dalšímu rozšiřování i v Evropském parlamentu převažující odpor. Hlasovat pro deklaraci něco jiného. V Evropské radě bude rozhodování vypadat jinak, postupem času víc a víc. Běžně se ale od poslanců dozvíte, že i přijetí zemí, i takových, jako jsme my, byla chyba. Jedna věc je tlak v důsledku celosvětové konfrontace, tedy vojensko-strategické záměry, jinou věcí jsou hospodářské důsledky rozšíření EU, která už teď je napnutá k prasknutí vnitřními tlaky je otázka, jak dlouho se udrží slabé a loutkové vlády v EU. Občané řady zemí mimo ovšem do EU chtějí. Modré vlajky s vězdičkami tam už dávno všude vlají. Ve své naivitě si tamní občané představují, že přijetím do EU rychle dosáhnou západoevropské životní úrovně. Podobně jako o tom, kdy si snil český občan. Dnes už možná tuší, že cílem není zvyšovat životní úroveň řadových občanů někde na periférie. Pořádal jste nedávno konferenci budoucnost evropského zemědělství. Jaká tedy jeho budoucnost má být? Budoucnost má být dobrá, ale pokud budou nastalé trendy dále pokračovat, bude beznadějná. V Green Deal v zemědělství nejde o nic důležitějšího, než zemědělství potlačovat v zemích EU, samozřejmě pod bohulibými hesly ochrany klimatu nedosažitelné, uchování přírodní rozmanitosti minimální výsledky při maximálních nákladech. Zvýšení blaha zvířat většinou velmi sporné za to hodně nákladné. Už dnes venkov v EU rychlým tempem vymírá. Hlavní zájem je rozšiřování dovozu přes celou země kouli ze zemí, kde se na ekologii nejen nedbá, ale dokonce se v důsledku unijních snah životní prostředí dále zhoršuje. Čím lze v oblasti zemědělství bojovat proti prosazování pro mnohé nerealistických vizí Green Dealu? Francouzi pilně vysypávají hnůj před úřady vlády, jinde traktory blokují provoz. Podle mého soudu musí být občané především informováni o pravém stavu věcí. Volby ještě nebyly zrušeny. Pokud bude převládat rychle šířená rétorika exponentů vládních stran, že za vysoké ceny potravin mohou zemědělští velkovýrobci, bude likvidace zemědělství nerušeně pokračovat. Média hlavního proudu musí přestat být překážkou komunikace. Je nutné bojovat proti cenzuře, likvidovat ji i s jejími propagátory. Pátý ročník Mezinárodní konference Budoucnost evropského zemědělství, kterou jsme jako SPD v rámci frakce Identita a demokracie uspořádali, je naší snahou o proražení dominující demagogie. Až budou lidé znát pravý stav věcí, Green Deal bude mrtvý. Obávám se ale, že to bude příliš pozdě. Předsedkyně Evropské komise paní Lajenová ale naopak avizovala, že je třeba při podpoře správných Green Dealových změn ještě přitlačit a při její subvencování se posunout od miliard k bilionům. Je to podle vás reálné, nebo už se jedná o utopické snění? No ano, to je metoda ideologů. Když se máová idea skoku dalekého hroutila, tvrdil, že je to proto, že jeho ideje ještě venkované dostatečně nepochopily a je třeba přitlačit. Evropská unie bude zřejmě zničena nesplatitelnými dluhy. Už dnes jsou nevybíravě hledány prostředky na úhradu alespoň úroků spůjček. Evropská unie vlastní peníze nemá a bude vykrádat členské státy. Odhaduje se oficiálně, že dluhy budou splaceny v roce 2058. To už Evropská unie dávno nebude existovat. Já také ne. V neděli Česká televize vysílala francouzský dokument o tom, jak v roce 2050 budeme kvůli uhlíkové stopě jíst pouhých 30 gramů masatýně a zbytek nahrazovat hmyzem či jinými plodinami budoucnosti. Máte pocit, že tyto ambice k převýchově lidí a naprosté změně jejich životních zvyklostí existují i v europarlamentu? Už před lety švédská televize překvapila diváky pořadem o tom, že bude vhodné jíst lidské mrtvoly. O konzumaci hmyzu, nehledě na jeho výživové vlastnosti, asi ještě dlouho nebude v Evropské unii masový zájem. Stravovací návyky se mění pomalu. Ale ke změnám dochází. Spotřeba hovězího masa u nás klesla o 60%. Je prostě drahé. Aktivisté v Evropském parlamentu již před dvěma lety na zvláštním zasedání prosazovali zdražení masa tím, že by se k jeho ceně připočítávala uhlíková stopa, spotřeba vody a tak dále. Zúčastnili se i piráti. Za postupné zrušení chovu hospodářských zvířat bojuje výbor pro životní prostředí, dále zelení včetně pirátů, socialisté a demokraté, progresivní liberálové z frakce Renév, ale i velká část frakce Levice, včetně nizozemské poslankyně za stranu zvířat, Anny Hazenkamp, která důrazněji než ostatní argumentuje, že zvířata jsou cítící bytosti, tedy aby netrpěli, nebudou žít vůbec. Čas od času zabrousím do oblasti kultury, v tomto případě konkrétně filmu. Už léta prohlašuji, že až na ojedinělé výjimky mi šest z pěti lékařů v zájmu zachování duševního zdraví zakazuje sledovat americké filmy natočené po roce 1990. A čest výjimkám, neb většina jsou ubohé pakárny. Mimochodem s těmi našimi to není o moc lepší. Zcela jistě nemusím představovat Netflix. Díky necenzurované pravdě jsem se dozvěděl o novém počinu téhle americké společnosti, což mě utvrdilo v tom, že svět se nejen v... Jak to jen říct si před desátou večerní, aby to nebylo pro útlocitné tak expresivní. No zkrátka a dobře, svět se v rektum nejen obrací, ale už obrátil. Pokud si někdo myslí, že dosavadní důkazy nestačí, tak tady je další. Přepisování evropské historie má za cíl vytvořit dojem, že Evropu vytvářeli černoši. Mnoho historických osobností bylo v posledních letech pasováno na černochy, což se však zdaleka netýká jen některých jedinců, ale dokonce celých národů. Je ovšem zajímavé, že zatímco Evropané se proti přepisování jejich vlastní historie vymezují spíš zřídka, a jde většinou jen o hlasy hrstky odvážlivců. V Severní Africe se proti podobným praktikám o vůl šílenců zpravidla velmi razantně vymezí. V Egyptě se strhla značná vlna nevole poté, co byla Kleopatra v jistém seriálu představena jako Černoška. A nyní se Arabové pustili do protestů kvůli černému Hannibalovi. Netflix je v arabském světě opět pod palbou kritiky poté, co se rozhodl obsadit do role kartáginského vojevůce Hannibala, černého herce, Densla Washingtona. Hannibal je považován za jednoho z největších vojevůců všech dob a je známý tím, že během druhé punské války vedl 37 slonů přes Alpy a porazil Řím. Pocházel z Kartága v dnešním Tunisku a byl západosemického původu, ale rozhodně nebyl černoch, což potvrzují i dochované sochy či obrazy. V připravovaném filmu Netflixu ho však hraje Denzel Washington, tedy černoch. Existuje riziko falšování historie, musíme k tomu zaujmout stanovisko, řekl poslanec parlamentu Jasin Mami. Francouzsky psané tuniské noviny La Presse zase zveřejnili úvodník, v němž se uvádí, že podle Tunisanů a mnoha pozorovatelů je historicky nepřesné, aby Hannibal hrál Černoch. Dnes se však na historické reálie příliš nehledí. Důležité je, aby bylo co nejvíc významných historických osobností Černých. Čas se nachýlil a máme tady poslední dnešní příspěvek. Tím je komentář Jindřicha Kulhavého. Odtažení od reality je děsivé. Podobně, jako jsou mimo realitu ceny na sněmovním jídelním lístku, dle kterého si naši poslanci vybírají své obědy ve dnech, kdy jsou v práci, vypadá i vnímání vlastních výsledků vládnutí u celé pěti koalice. Její čelní představitelé si snad opravdu myslí, že se jim daří napravit napáchané škody předešlými vládami, především těch způsobených babišem, a že vedou stát správným směrem. Pekarová Adamová si je jista dalším volebním vítězstvím a odírání našich občanů na kost považuje za vynikající způsob, jak zemi dovést k prosperitě. Když berete měsíčně 300 tisíc a obědváte za 56 korun, máte asi pohled na svět jaksi pokroucený. Televizní debata na Nově nám ukázala mnohé. Začněme ex premiérem a předsedou ANO. Je evidentní, že Babiš je stejně prounijní, protiruský a systémově schodný jako je Fiala. ANO se pišní ústy místopředsedy Havlíčka za přitakávání Schillerové tím, že za doby jejich vlády byla Česká republika méně plynu a ropy z Ruska než současná mocenská klika. Už jen prezentace tohoto přístupu k nákupům důležitých komodit svědčí o tom, že byl Babiš ve stejném vleku EU jako je pětikolice. Přestože k tomu tedy nebyl dříve důvod, kupovali své strategické suroviny od jinut, což se muselo podepisovat na nákupní ceně. Jistě lze vnímat tuto snahu i pozitivně a to z důvodu toho, Abychom byli případně připraveni na jiné varianty, kdyby se náhodou Rusové kousnuli a nechtěli zásobovat Evropu, či kdyby došlo k poškození tranzitních tras. To vše v době, kdy se o blížícím konfliktu na Ukrajině nevědělo. Nemyslíme si však, že by takto vláda složená z ano a ČSSD uvažovala, prostě naslouchala Bruselu, a už v té době se chovala výrazně proti Rusky a ani proti Green Dealu se od počátku Babiš nijak vehementně neohrazoval. Ostatně jeho firma vyrábí ve velkém biopaliva. Abychom neměli klid vůbec, proti vládě Petra Fialy vystupující socan za orálek zalitoval, že kdy seděl ve vládě s ANO, považuje to za vlastní selhání a vychvaluje zelenou Evropu a zároveň uvádí spásnou myšlenku, kterou je přijetí eura korunu vyní z drahých potravin, čím sám sebe i bývalou ČSSD vrátil tam, kam patří, tedy do propadliště dějin. Pokazil si tím reputaci získanou názorovou rozdílností od fialy v tématu drahých energií. Tak nějak se nám ta opozice vůči liberálnímu přístupu bortí, protože jistě vnímáte, že rozdíl v myšlení u pěti koalice, ano, socdem a pár dalších podstatnějších subjektů není v zásadě příliš zjevný. Nikde mimo sociální sítě a v názorech nás dezolátů neslyšíme nic o nutnosti naprosto změnit chování České republiky ve své ekonomické činnosti, zahraniční politice a ve vztahu k vlastním občanům či k Evropské unii. Ani Babiš sám, přestože jezdí za Orbánem, není ochoten se razantně vzepřít v Bruselu a začít hledat pro naši zemi novou vlastní cestu. Vraťme se k diskuznímu pořadu Akfialovi. Tento politolog v čele státu skutečně věří všem blábolům, které vypouští z úst. Je až neskutečné, kam zemi dovedl, přesto balíček ekonomických opatření obhajuje, aniž by si uvědomoval, jak zásadní změny pro občany České republiky přináší. O razantně se zvyšujících daních hovoří jako o neexistujících, vinu za inflaci schazuje na předešlou vládu. V čemž ho podporuje část médií oslovených v úvozovkách ekonomů, hovořících především o vlivu České národní banky. Její vedení je výsledkem výběru odborníků do jejího čela, které národ nijak neovlivní. Ceny energií údajně padají, přestože si občané příští rok připlatí až 75 a právě přicházející zálohy na další období přinutili ekonomy a majitele řady firem vyhlásit ukončení činnosti společnosti z důvodu navyšování už tak nesmyslných nákladů právě za energie. Kde je ten pokles cen? U tématu potravin Fiala vyčetl Babišovi jejich zdražování při produkci Agrofertu, aniž by vzal v potaz, že i ten blbý a nějak zvláště zdravý rohlík se musí upéct, což stojí určité peníze vůbec nezmínil extrémně vysoké rabaty obchodníků, přičemž u toho rohlíku ještě nejsou takové jako u jiných produktů, například mléčných, kdy si zahraniční řetězce hoblující české zákazníky místo cirka 70% jako u inkriminovaného základního pečiva přihazují dvojnásobek. A Babiš toho moc nevyužil, protože z řetězci obchoduje a nemůže je úplně veřejně osočit. Úsměvné bylo připomenutí Green Dealu, podílu Babišeného zavlečení do České republiky a těžkého boje, který s ním a jeho prosazováním Evropskou unii musí chudák pětí koalice svádět. Ani jeden ze zúčastněných přitom proti této fantasmagorii nevystupuje. V době, kdy ve Španělsku pro neefektivitu strhnou řádově tisíce větrných turbín, ty ve Skotsku pohání dýzlové motory a u silnic se tu a tam objeví stojící pojízdní vysavač připojený na elektrocentrálu poháněnou spalovacím motorem. Zároveň se zvedá vlna odporu i mezi vědci prokazujícími naprostou nesmyslnost tvrzení o oteplování planety vlivem lidské činnosti a přebytku CO2. Se naši přední politici přetahují v tom, kdo podporou bruselské schizofrenie škodí více. Přitom celý Green Deal, urychlený dalším výmyslem, tedy covidem, je pouhou služkou nesmyslů a přehlídkou idiocie a zrovna u nás se mu vlády nějak zvlášť nebrání. Ani Babiš, a to ještě méně pěti koalice, je již další hlásnou troubou mizivého významu, ovšem značně viditelnou je Pekarová Adamová. Nedokážou otočit kormidlem české bárky tak, aby se její trasa směrem k pomyslným skálám na pobřeží, kde se definitivně roztříští, změnila v trasu k prosperitě a určitým pozitivním místům. Současná EU je skutečným smetištěm a Brusel místem, kam míří největší politický a lidský odpad. Každé zasedání připomíná setkání hyen a snad jediným, i když ne tak úplným, jak bychom si přáli, je odlišný Orbán. Ale díky za něj. Ficovi silné povolební řeči začínají mít obroušené hrany, naši řitolesci, jak se pětí koalice jeví, jsou jen poskokem mocných. A v podstatě je jedno, jeli tam Babiš či Fiala, nicotnost České republiky nikdo z nich nenapraví. Na to prostě nemají koule. Nic na tom nezmění ani jiskřivá televizní debata připomínající především náraz dvou ek. Ten pořad neměl vítěze, pouze nás poražené a jasně ukázal, jak hluboko si jsme. Bez skutečné opozice schopné vyhrát volby se z místa nehneme a její vznik zase neumožní a nepodpoří média pracující pro liberály a jich v zárodku ji schopná eliminovat. Jsme v začarovaném kruhu. Mám ještě chvilku a tak než se rozloučím, mohu přidat na pár slov. Dnes jsem si přečetl, že Pilzner Urgvel, tedy plzeňský prazdroj, nepodpoří letní olympijské hry v Paříži, protože nechce tuto olympiádu podporovat za daných podmínek. Oficiální partner Českého olympijského výboru se stahuje z veškeré komunikace směrem k olympijským hrám. Je to prý reakce na rozhodnutí Mezinárodního olympijského výboru, který povolil start sportovců z Ruska a Běloruska na olympijských hrách v Paříži, to řekl mluvčí pivovaru Zdeněk Kovář. Tak je to správné. Tak to má být. Je to jen ku prospěchu našeho sportu, nebdíky díky tomu, že tam nebudou rusové a bělorusové. Naši poskočí ku předu a místo 21. budou 19. A kdyby tam nebyla Palestina, Izrael a USA, tak bychom byli na tom ještě o tři místa lépe. Ale že jim to ty Japonci z Asahy, co tenhle pivovar vlastní, nandali. Nakonec, proč by utráceli své za loňský rok těžce vydělané dividendy ve výši 4, ,4 miliard a 400 milionů korun a spali je z Čech někam do Paříže, když si je mohou odvést do země vycházejícího slunce. Teď už se od mikrofonu studia Kali Svobodného rádia loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.